Takže dobré ráno. No to asi jako ne. Nevšichni jsou, ticho, nevšichni jsou tak čili jak já, každopádně vítejte u dnešního videa. A dnešní video je vlog z Prahy, právě jako kolik hodin? Tak 6.20. No, je 6.20 a vlog nám jde za hodinu, takže vstáváme. Jo. A jdem tedy do Prahy, no. Nemůžeš dát domů. My stíháme vlak. Nice. Podívej. Kolik je? Máme 3 minuty, za 3 minuty nám jede vlak. Nice. Koupit? Hej, takže dojeli jsme do Prahy. Kamo. Jo, můžeš si koupit. Ne, já už mám fakt hlad. Kamo, ne. No, prostě dojeli jsme do Prahy a máme mega hlad, takže si jdem někam sednout na jídlo. Nejspíš si dáme running sushi. A ještě dostavujeme v obchodě, protože já vlastně chci koupit nějakou mělky, nebo že. Takže, tak. Nice. Takže sedli jsme se tady na running sushi a jdeme se teda napapat, protože jsme dneska ještě nic nejedli a vypadá tady mega dobře. Takže se tady tak bereme krásně a... Hlavně to mě napačí jedno skáma. Jo, můžeš. Takže jsme na running sushi a... Jdeme se podívat, co je tady v záhadném políčku. No tak. A jestli tady mega nadějí, už by tady sežrali polovinu. Všechno, co tady je možného? Dejme. To píše. Mhm. Kamo, 10 z 10. 10 z 10. Nice. Ještě další věc, zalizené. Tohle vůbec nejme co. To bude sladký brambor, ne? Není to batát? Co to je? Kdo mi počal pustit? Co to je za kozy? To je batát. Dobrý to je? Tak to sníš? Další mystery box. Hello. No to jsme nevzali. Zrak mozek něčí. Ochutnej, test. Ne, sorry, to nebudu dělat. To jsem posrala. Kamu. To jsme trochu posrali. My jsme se tak přežrali, že... se přidělali, takže... Kamu, já chci tu mikinu. Kamu, já točím tam. No dobré, pojď. Jediné, co teďka my dvě potřebuje. Pojď, vymaž to. Ne, toto. Tady není to. Jo. Tady. Tři minuty. No to asi jako ne. Tady? Počkej, musíme jít tady. Tady. Jo, tak to bylo někde tam. Je tam. No tak jdeme. Děláme tady photoshoot na hejzle. Tomu reálně nám je úplně trapně. Pojď sem. Sokso.
Já tam nechci být. Byli jsme v Nike. Ale vypadáme úplně, ale úplně stejně. Takže zdrháme se rychle přelet. Kámo, a takhle to cringe dáváš do vlogu, ty nás úplně explosivuješ. No však jo, kámo, však můj YouTube je necenzurovaný YouTube. Můj život. Takže snad si to užíváte. Zhodila kufr. Počkej, jsem tě fotku. Konečně jsme si převlekli. Pojď níž. Ježíš, to je děl. Níž. A kam níž, když tady máš ten kufr? Jdu šet mi do Zary? Jsi šaty? Proč tam vypadám jak nějaký tulipa? Nice. Když skončili jsme, zkusili se nakonec v New Yorku. Podívejte se. New Yorker normálně. Kamo, nádherné. Takže... Nebo jak překvapilo. Třeba v Zaře. V Zaře neměli vůbec nic. Ale v New Yorku. Kamo, Zara byla nejhorší okres celé Prahy. Jo. A budeme tady asi ty hodinu sedět, pak nám jde pak domů a... Dělej, kapu, dělej. Dělej. No to ne. No to ne. Počkej, teďka fakt se zapřu. Kamu, ale budu muset dát cenzuru. Počkej, se zapřu. Dělej. Ježiši. Já jsem omlám zmáčko SOS. Ježiši, kama. Já mám o tebe pryč, jakože. Potřesná trošku. Eli, ukončíš mi video? Jak se zjebla do toho tam. Tak řekni. Bože. Řekni, ať mi dají like a odběr. Počkej. A jak tam vypadá? Nádher. Nefakt. Takže to je konec dnešního videa, zanechte určitě like a odběr a nějaký hezký komentář.